zdárně zvládnutá vysutá lávka. Takhle nějak to vypadá, když tam někdo jde. Takhle je to krásně vysoko. Tady voda. Slunča se snaží. Krásně. No pořád za mnou. No tam na to. Na led, na sníh, kamkoliv. A tam už se asi moc necvakneš, no jestli. Drž se toho lana potom, ale jo, jednou rukou. Šikula. Jednou rukou? Tak aspoň. Aha. Dobrý, super. Ne. Oddělávací noha, čoče. Tak a tady půjdeme, tady taková menší lavinka to zavolila. Já jsem to zvládla. Já jsem dobrá. Já jsem to mohla zvládnout.